Dobrý den. Dovolte, abych vás pozval na blížící se další ročník ostravských gerontologických dnů, které se uskuteční tak jako tradičně v říjnu, konkrétně potom 18. a 19. října, a budou se konat letos v nově zrekonstruovaném nádherném kulturním domě Poklad v Ostravě Porubě, nedaleko Vysoké školy báňské, takže i na to prostředí se velmi těším. A co se týče programu, tak ten bude velmi bohatý. Osobně jsem velmi zvědav na řadu přednášek, na řadu výborných řečníků, které budete moci vyslechnout a zhlédnout, případně s nimi i podiskutovat, zeptat se na řadu věcí, které vás zajímají, ať už přímo po přednášce, nebo potom v kuloárech, tak jak je to obvyklé. Kdybych měl vypíchnout ty nejzajímavější věci, tak můžete se těšit na paní primářku Rýznarovou, která bude hovořit o problematice křehkých seniorů, pan primář Stolička, který se dotkne tématu, které je velmi aktuální v těchto horkých dnech, a to je problematika hydratace a výživy u starších pacientů, ale bude tam i řada dalších témat v celém spektru geriatrie, od problematiky kardiovaskulárních chorob přes problematiku neurologickou, psychiatrickou, a v tom závěrečném bloku si budete moci vyslechnout něco o osteoporóze a taky o něčem, co si myslím, že není úplně zvyklé a tradiční, a to je problematika chorob dutiny ústní a chrupu, což je možná někdy opomíjené téma, a myslím si, že to může být velmi zajímavé a velmi praktické. Sám budu mít letos taky jednu prezentaci. Tato prezentace se bude týkat problematiky předoperačního vyšetření a vůbec předoperační přípravy. I starší pacienti bohužel někdy potřebují chirurgický zákrok, a já se budu snažit vám říct si nějaké praktické věci, jak je na tento zátěžový moment co nejlépe připravit, tak aby to zvládli s minimem komplikací. Takže ještě jednou zvu vás všechny na letošní ostravské gerontologické dny v Domě kultury Poklad v Ostravě Porubě. Moc se na vás těším.